Zdravím všechny, co to sledují, buď teď nebo později. A já asi rovnou začnu, jmenuji se Jiří a budu vám dneska povídat něco o mém nebo našem devsteku. To jméno je prostě čistě taková jako sranda, to nemá nic společného s tím, že by to bylo nějak jako super nebo něco podobného. Je to prostě jenom vymyšlený název. Začnu asi tím, co vlastně dneska se tady dozvíme, nebo o čem se mi povídat. A podívám se na to, co to vůbec SuperDevStack je, jak se používá, co vlastně obsahuje. A proč se to vlastně vybudovalo, ten DevStack, proč se to napsalo, a pro kdo by to mohl chtít používat, pak jako kdo by to taky nemusel chtít používat třeba, co by to mělo developerům usnadnit, a pak samozřejmě nějaké výhody, nevýhody, které má asi každý DevStack, takže i samozřejmě ten můj ho má. A potom bych rád ukázal GitHub, tam je takový jedno velký rýmíčko, to bych trošku prošel. Podíval bych se i do kódu a když bude čas na konci, tak potom bych mohl ukázat i v prohlížeči, jak třeba vypadá úvodní stránka nebo něco takového. Takže asi bych začal tím, co to vlastně SuperDevStack je. Je to v podstatě úplně klasický šablonovací DevStack, který slouží pro tvorbu statických HTML šablon. Ale na rozdíl od většiny devsteků nejede na Galpu, nebo nejsou tam žádné nunchucky, Swig nebo Handlebars, ale je to vlastně jeho jádro je na Webpacku a Reactu. A když se vlastně řekne jako React, tak lidem se netka vybaví jako JavaScript a client side, to jako prohlížeš všechno. To je pravda a i v téhle formě se vlastně v SuperDevStacku vyskytuje ten React, ale dá se použít i právě na takové věci, jako je generování HTML šablon, a právě za pomocí metod, které se používají pro server-side rendering. A proč ten DevStack vlastně vůbec vniknul? A první důvod je, že jsem v první řadě asi nikdy moc dobře nechápal všechny ty technologie, co jsou za těma DevStackama. Je tam toho strašně moc prostě. A když k tomu přijde člověk poprvé, tak jako se v tom blbě orientuje. Nějaký Gulpy, Babely, Prettiery, Eslinty, Stylinty, Package Scripty. Je tam toho prostě strašně moc. A jako já jsem věděl, jak to používá všechno, jenom jsem nevěděl, jak se tam něco prostě změnit nebo udělat sám a tak. Tak jsem si řekl, že si napíšu vlastně DevStack od začátku a že se na tom docela dobře jako snad můžu naučit, což se vlastně i stalo. Ale hlavní důvod, proč to vzniklo, je ten, že prostě upgrade firmního DevStacku. A my jsme ve firmě používali dlouhou řadu let DevStack, který byl založený na Galpu a na nunchuckách. A vůbec na tom není nic špatného, prostě ten DevStack se klidně dneska i za pár let se bude používat, prostě komukoliv to vyhovuje, tak ať ho používá, já jsem jedině pro. Ale právě tím, že ve firmě hlavně používáme React, tady z těch Angular View věcí, tak máme hlavně React, tak jsme si vlastně jako říkali, proč i třeba pro nově příchozí lidi do firmy, proč se učit třeba nunchucky nebo nějakou druhou technologii, když nám vlastně na všechno stačí ten React. Takže to je asi takový ten hlavní důvod, protože i dneska jsou projekty, které prostě potřebují čistou kodeřinu a jsou jenom o tom nakoduj nějakou šablonu a hoď to třeba backendu, nějakým klukům na backendu a ty si to pak dají do PHPčka, do .NETu, do čehokoliv, dají na to nějakou dynamiku. A jde o to, že musí to obsahovat ty templatey a musí to obsahovat pak ty asety, jako jsou CSS, JavaScripty, fonty a podobně. A měl jsem třeba problém, samozřejmě reakce dneska už v této formě běžně používá na tvorbu webu, třeba Gatsby. Ten já používám docela rád, ale na tenhle typ projektu mi to nevyhovovalo z toho důvodu, že Gatsby je hodně o routingu. Vlastně co stránka, to nový JavaScript bundle, to nový routing a už to tam jako v tom JavaScriptu se nějak jako kupí. A to jsou věci, které na tady ty projekty prostě nechceme, protože by to nefungovalo. Tak i to je jeden z důvodů, proč vlastně tady ten DevStack vůbec vzniknul. A není tam žádný routing. Tak. Pro koho ten DevStack je? Je to hlavně pro developery, kteří teda chtějí pracovat v Reactu nebo se třeba chtějí naučit React, ale je to i pro všechny ty, kteří třeba chtějí porozumět těm věcem, co v těch DevStackách jako bývá, protože ten DevStack jako je docela dobře zdokumentovaný, si myslím teda. A už to je tak jako zahrnutý, všechno tam je připravený, je to v jednom boxu dohromady, jako v každém DevStacku. A na druhou stranu taky to může přinést nějaký nový znalosti, protože jsem se tam snažil dávat trošku i nějaký best practices, co jsem tak jako pochytil za těch pár let. A něco tam je v JavaScriptu, něco tam je v CSSku, můžu říct třeba příklad nějaká pokročilá minifikace nebo optimalizace CSSka, lazeloadování JavaScriptových komponent, inlineování SVGček do background images s parametrama a tak dále.
To se asi ještě do toho podíváme. Takže, co by DevStack měl asi usnadnit? V podstatě už jsem to tak nějak jako řekl trošku. Pro určitou skupinu teda developerů, pro Angular a Vue to asi nebude úplně tak sexy, usnadňuje jak učení těch technologií, tak i jejich používání. To je asi všechno, co bych tady k tomu mohl říct. Myslím, že se do toho dostaneme za chviličku více do detailu. Pak jakoby popíšu všechny ty technologie nebo ten výčet těch technologií a toolů, co se tam používá. Něco k výhodám toho DevStacku. Za mě určitě největší výhoda je to, že opravdu stačí React, že se člověk přece jenom nemusí učit ty nunchucky nebo něco takového. Já neříkám, že nunchucky jsou špatný, vůbec ne. Nunchucky jsou skvělá věc, mě to strašně bavilo s tím pracovat. Jenom je to další věc, co se člověk prostě musí naučit, musí jako nějak se s tím zžít, musí řešit problémy třeba se syntaxí v některých případech a hlavně se musí řešit i problémy s duplikováním HTML-ka. Dám příklad, třeba mám button, tak si ho napíšu v nunchucku, protože ho použiju na stránce, jenomže pak ten samý button chci použít i v Reactu, protože mám třeba nějaký lazy loading, mám tam load more button, tak tam už ten nunchuckový komponent použít nemůžu a musím si napsat úplně stejný komponent ještě v Reactu. Jo, že mám prostě dvě místa, kde mám tu samou věc. Tímhletím vlastně, že můžeme přepoužívat ty komponenty, tím, že ten React je jakoby na té serverové části v podstatě prostě to HTML-ko, i ta dynamická část, tak se to může přepoužít dohromady a může se používat jakoby jedna věc na to. Ten DevStack je konfigurovatelný docela dobře si myslím, protože neobsahuje žádné skryté konfigurace, jako má třeba Create React App. Tam se musí člověk ejectnout, aby mohl jako fakt něco vevnitř měnit. Nebo Gatsby zase používá jakoby na všechno pluginy. Ono to svůj smysl má samozřejmě, ale v případě tady těch jakoby menších, dejme tomu projektů, si myslím, že je dobrý, když ten člověk může cokoliv, kdekoliv upravit prostě hned. Je to taková jedna velká dokumentace, protože je tam readme file, který se chvilku ukážem, který popisuje úplně v podstatě všechno od struktury složek a v souborů po to, jak se věci používají a k čemu slouží třeba, tam jsou nějaké odkazy. A pak i v kódu jsou do komentáře, prostě, které vysvětlují nějaké věci, aby člověk měl lepší přehled prostě o tom. Poskytuje to, a aspoň teda za mě, všechno základní, co člověk potřebuje pro tvorbu projektů. Potřebuji projekt, vezmu DevStack, kóduju. Jo? Není potřeba nic extra nastavovat. A je to samozřejmě i otestováno na projektech. Já jsem s tím dokončil asi 4 nebo 5 projektů. Pracovalo se mi s tím prostě dobře a nebyly s tím žádný větší problémy. Jsou samozřejmě i nevýhody, proč třeba to někdo používat chtít nemusí. Úplně ta největší je si myslím ta, že se ten projekt už přes rok neudržuje. Jsou tam třeba nikdo jako nefixuje bugy, když tam nějaké budou, nebo nikdo to nevylepšuje a tak dále. Jo, prostě není zatím ta komunita lidí, kteří to jako nějak dávají do povědomí, ten DevStack, to prostě podle mě třeba nikdo jako nepoužívá, kromě interních záležitostí. Mám tam nějakých pár hvězdiček, takže možná, že si s tím někdo jako hrál, ale není tam opravdu ta komunita, takže nemyslím si, že to je nějak jako obecně známý DevStack, vůbec ne. A co se týče toho Reactu, tak i JSX, což je teda syntaxe, která se používá v React developmentu dneska už běžně, má svůj limit v tom, že když třeba chci do šablony dát, já nevím, kus skriptu do script tagu nebo kus inline stylu do style tagu, tak vlastně nejde to úplně nativně dobře udělat, musí se použít takové to ošklivé věci, jako je dangerously set inner HTML atributy a podobně. Kdy se to tam dá nacpat, ale je to jeden velký string a prostě nepracuje se s tím úplně nejlíp. Jo? Není to úplně kritický problém, protože se to zase často nepotřebuje dělat, ale není to úplně jako, mohlo by to být lepší snad. No a poslední bod je, že ten React je opravdu nutností, není tam žádná nástavba na Angular nebo Vuečko a ty šablony vlastně se musí dělat v tom Reactu. Ukážeme si hnedka, podíváme se teda, jak to funguje a co to všechno třeba obsahuje. Tak když dovolíte, tak já se pojedu do toho GitHubu. Tady vlastně najdete to na Google, dáte super DevStack, hodí vám to public repository. Obsahuje to takovýhle jeden velký readme file. Já ho tady nebudu úplně dopodrobná pročítat, ale aspoň v základu ho nějak zkusím shrnout. Je tady popsaný, co to obsahuje a jak se s tím pracuje. A proč to vlastně vzniklo, tady ten super DevStack. Ty hlavní featurey jsou teda to, že je tady templateovací jazyk React.
Je to na webpacku, to znamená, má to nějaký svůj lokální dev server, je tam hot module replacement, neboli live reloading, je tam code splitting, což je výborná věc pro optimalizaci prostě nějakých asetů a zmenšování, řekněme, prostě nějakých jako souborů kilobajtů, je toho míň prostě a loaduje se to on demand a podobně. Transpilace JavaScriptu probíhá v Babelu, je tam i remote debugging přes browser sync, a to je proto, abychom mohli debugovat i na třeba mobilních zařízeních a vidět tam jako tu developer konzoli. Je tam automatická injekce polyfilu, protože ještě my dneska podporujeme právě, jak tady byly zmínky o tom IEčku, tak my ho ještě pořád podporujeme, protože jednak to chtí klienti a jednak prostě i je to, není to úplně jednoduchý jakoby stopnout to, protože víme, že jsou třeba nějaké neziskovky nebo nějaké organizace, které se prostě nemůžou dovolit ať už z jakýhokoliv důvodu přechod na třeba modernější systémy a musí prostě v tom IEčku dělat. A já vím, že to je prostě pro strašně lidí moc oprus. Já se třeba vůbec neučím nový CSS vlastnosti, protože musíme prostě potom dát IEčko. Ale to je jedno. Co se týče třeba nějakého lintování, tak je tam ESLint na JavaScript, StyleLint na CSS a Prettier, tak nějak jako na všechno. Je tam REST API server, mockovací, to si taky ukážeme. Je tam nástavba na Jest, můžete si tam hodit nějaké své testy. Jsou tam git hooky, prostě co se má stát před komitem nebo po komitu, před pushem, po pushi, nějaký skripty a tak. Používá se tady teda Preact, což je taková knihovna podobná Reactu, která ho jakoby, nechci říct úplně kopíruje, ale je to v podstatě takový klon, který má určité výhody a nevýhody. Výhoda spočívá v tom, že je to daleko menší ta lipka a ve spoustě věcí je i rychlejší. Takže pro většinu projektů já si myslím, že se ten projekt vyplatí docela dost. Je tam nějaká optimalizace asetů, když tak si ukážeme. Pak je tady popis toho, jak se to vlastně může nainstalovat, používat. Jsou tady vlastně hlavní dva skripty. Je to build a dev server. Build se používá teda pro produkční deploy, pro produkční asety. A k samotné dokumentaci tady je vlastně popsaná prostě folder structure, každý soubor, co má smysl zdokumentovat, tak je tady zdokumentovaný. Třeba jenom lehce, ale pomáhá to lidem prostě, kteří to vidí poprvé nebo kteří neví, co to je, se v tom trošku zorientovat. Co se týče prostředí, tak se používá MPS, což je taková věc, pokud to někdo nezná, je to, že nemusíme vcpát všechny skripty do package.json, protože jsem viděl projekty, kde jich tam bylo fakt hodně a fakt se to hodně duplikovalo a nejde se to v podstatě ani komentovat v tom file, protože to je JSON. MPS zkouma nám umožňuje to, že se tady ty všechny skripty přesunou do jednoho JavaScript souboru. Výhoda, dá se to komentovat, ty skripty se dají dělat automatizovaně, dají se generovat a prostě taková větší enkapsulace těch skriptů do jednoho souboru. A volá se to v podstatě úplně stejně jako klasický NPM skript. A potom bude nějaké browser supporty přes browsers list, to má vliv potom na JavaScript a na CSS, který vlastnosti se tam používají nebo prefixují a podobně. Git hooky, to už jsem říkal, a potom ten samotný webpack, což je vlastně jádro celého toho devstacku. A tady je trošku taková dokumentace zase pro lidi, co o tom moc neví, co to vlastně všechno je, co to umí, jak se s tím pracuje, nějaké povídání o config filech a tak. K featurám, které jsem ještě nezmiňoval, asi bych mohl zmínit aliasy. JavaScript developeri asi ví, jaký je prostě peklo dělat tady tohle z toho, kdy potřebujeme importovat něco o x levelu výš, tak to se dá docela pohodlně řešit aliasama, že se to potom dá prefixovat různě a tak. Dá se to dělat i v CSSku samozřejmě. A docela jsem si chtěl vyhrát s cacheováním asetů a s optimalizací asetů, takže jsou tam prostě věci, ke kterým se takhle taky dostanu. Injektování polyfilů. To všechno jsou nějaké jako kolekce třeba webpackových pluginů, jo? Ale není to prostě něco, co jsem si já sám vymyslel, prostě jsem to pozbíral z různých zdrojů a prostě jsem to obohatil nějaké best practices moje teda. Injektování polyfilu funguje tak, že pokud v kódu webpack najde něco, co je potřeba spolifilovat, tak proto vytvoří sám nějaký soubor, který se potom automaticky loaduje do prohlížečů, které to potřebují. Jo? To znamená, třeba Chrome nebude mít žádný polyfil, ale IDčko jich bude mít třeba 20. No. A dává se to tam samo přes JavaScript. Optimalizace asetů, to asi ukážu už tohle v tom kódu, protože ten zbytek, to už je vlastně to, o čem jsem tady víceméně povídal. Takže bych se podíval jenom rychle, a to je ta testovací stránka, takže bych se podíval jenom rychle
do kódu. Snažil jsem se to přiblížit, kdyby bylo potřeba ještě víc, tak někdo, když tak houkněte. V podstatě bych mohl projít trošku tu folder structure. Tak je tady v sourceu, jsou veškerý zdrojáky úplně všeho možného. První věc je API server, který teda funguje tak, že pokud se chce testovat třeba fetch, nebo jako přes Axios, prostě nějaký Ajax, tak stačí zavolat tady tu adresu, prostě to, co se tam nakonfigurujete, jestli chcete get nebo post, jakou to má mít cestu a co se má vrátit. Jo, když se budu chtít testovat třeba jeden objekt, tak tam hodím tohle, když se budu chtít testovat pole, hodím tam tady ten soubor. To by bylo k mock serveru, jednoduchý, není třeba nic konfigurovat, prostě přijdu a používám to. Co se týče app, tak to je prostě zdroj pro veškerý JavaScript, které se importují vanilla JavaScript komponenty a reactové komponenty, protože jsou projekty, které obsahují kombinaci obojího. Jak vypadá třeba takový úplně jednoduchý JavaScriptový komponent, jenom tak pro testovací účely? Vypadá to prostě takhle, je to normální funkce, která se zavolá v tom indexu. Co se týče React komponent, tady už to je trošku zajímavější. Třeba například ten soubor je takový jako přehled toho, co se všechno dá dělat tady v tom desteku. Od klasické manipulace se statem po lazy loading JavaScriptových komponent, který probíhá zhruba přes tady tu syntaxi. Je tady ukázka toho fetche, ukázka renderování obrázků JavaScriptu, renderování SASu JavaScriptu, hot model replacement a podobně. Je tady teda připravený nějaký test, pokud by někdo chtěl testovat, může si to tady napsat, všechno tam je. Pak je to příklad jedné klasové reaktní komponenty a jedné funkcionální komponenty. Tohle je tady hlavně proto, abyste si mohli vlastně porovnat výsledný bundle size nebo chunk size, v podstatě velikost toho souboru, jak velký je asi funkcionální komponent a jak velká je asi klása. A potom, co se týče CSS, tady je taky pár věcí, které bych rád zmínil ještě. Úplně od začátku, když půjdu, tak je tam klasický autoprefixer, který nám prostě prefixuje ty CSS vlastnosti, které potřebují jiný prohlížeče. Klasický ječko, že jo? Potom je tady ukázka toho, jak se dají používat ty relativní cesty prostě z těch aliasů. Místo toho, abych psal absolutní cestu, napíšu si tedy relativní cestu s prefixem. Webpack nám háže na ty všechny asety, co vygeneruje vlastně hashe, což jsou nějaká čísla a písmenka a tak. Slouží to, jak už tady bylo řečeno v předchozí prezentacích, hlavně k tomu cacheování. Takže všechno to tady je. Co se týče optimalizace třeba SASu ještě v jiných věcech, tak mám třeba příklad. Mám tady dva media query, úplně stejný, max width 768 pixelů, tady a tady. By the way, používat min width, protože jdeme mobile first všichni, že jo? Tak když mám takovéhle dva stejné selektory, i stejné, jakoby tady ty HTML selektory, ale mám třeba jiné properties v tom CSSku, tak výsledný potom přes nějaký tooly v tom webpacku výsledná podoba v CSSku bude tahleta, že vlastně budu mít jedno média, jeden selektor, ale ty styly budou zkombinovaný. Což nám zase do určitý míry snižuje jakoby tu file size a je to prostě efektivnější, rychleji se to renderuje, vztahuje všechno. Je tu příklad toho, jak se dá inlineovat třeba SVG obrázek do CSSka, aby měl i nějaké parametry, pokud potřebuju bílou barvu nebo černou barvu, záleží ideální na ikonky třeba, dá se to udělat tady. Příklad nějakých fontů, to je dneska už klasika. A ještě v rychlosti teda zmíním jenom to templateování. Funguje to tak, že vlastně ve složce TPL pages, co stránka, nebo co JavaScriptový soubor, to potom jedna HTML stránka. To znamená, homepage vypadá třeba takhle, nahoře pár nějakých importů podle toho, co tam chci používat, nějaké parametry té page, protože každá page používá jako defaultně jeden layout, což je vlastně taková jako kostra, kam se potom renderuje každá ta stránka přímo sem. A takže si můžu určit parametry jako třeba titulek stránky, cokoliv. Jo, a ta syntaxe vypadá prostě takhle. Není to klasický jako HTML, je to JSX, to znamená mix HTMLka a JavaScriptu v podstatě, nebo reaktivní komponent, dejme tomu. A tohle co mi přijde super v tom, že když někdo používá React, tak se nepotřebuje učit další jako templating language, třeba Nunchucky a podobně. A v tom si myslím, že je jakoby ta hlavní výhoda toho DevStacku. Samozřejmě není to úplně pro všechny, někomu to třeba nebude vyhovovat,
ale myslím si, že lidem by to mohlo docela usnadnit ty práci. A to si myslím, že by asi za mě bylo všechno v tu chvíli, takže pokud budou nějaké otázky, tak samozřejmě rád zodpovím a děkuju za pozornost. Mám na tebe dvě otázky. Jestli jste nepřemýšleli nad zařazením TypeScriptu do DevStacku a obecně, jestli jste ho zkoušeli? Jo, určitě TypeScript používáme ve firmě všichni. Tenhle DevStack se používá spíš pro projekty, dejme tomu pro starší projekty, nebo pro projekty, které už jsou nějakým způsobem rozběhlé a jsou napsané v JavaScriptu, takže tam ten TypeScript ještě pro některé developery nemá smysl dávat v tomto chvíli. Ale není to jediný DevStack firemní, máme DevStack, který jde úplně na TypeScriptu, jsou tam třeba i věci jako styled components a podobně. A ve firmě už téměř v podstatě se dá říct, všichni ten TypeScript používáme, protože si myslíme, že to prostě má budoucnost a je to lepší v něčem, samozřejmě. A někdy pomalejší. Jasně, a ještě otázka, zmínil jsi tam testy, píšete testy, případně jak moc píšete testy a v podstatě taková jako obecná otázka na ty testy? Jasně. A co se týče testů, tak určitě nepoužíváme je úplně na všech projektech, ale pokud to je opravdu něco většího třeba, kde má smysl ty testy dávat jako větší trošku, tak tam používáme prostě nějaký end-to-end testy, Jest, používáme tam, náš tým se neskládá jenom z front-end developerů, máme tam samozřejmě i nějaké QA inženýry, kteří si používají svůj Cypress nebo i jiné prostě automatické visual regression testy třeba a podobně. Takže testujeme, ale neřekl bych, že znalost jako JavaScriptových testů je u nás úplně nějaká jako priorita. To ne. A poslední otázka, co automatizace, máte build rozběhnutý někde v CIčku? Zase je to projekt o projektu. Pokud se bavíme o projektech, který mají continuous integration, tak tam to probíhá spíš na úrovni toho, že je to integrace s Gitem, ve chvíli, kdy se něco pushne někam, spustí se build, spustí se deploy, je to na testovacím serveru. Ale co se týče jakoby jenom tady toho super devstacku, tak tady žádná v podstatě automatizace jako není, nebo žádné CI/CD tam není. Veškerá automatizace, co tady probíhá, je v podstatě jenom webpack.